Tome! Co je? Další. Jsi nějaký peďák, kámo. Jsi taky nějaký žaludek, kámo. Ty máš normálně pedoknír, vole. Ale fakt úplně přímo jak pedoknír. A ty máš zase, vole. Ty vypadáš jak nějaký typičo. Typek, co, vole, co láká děti do toho, do auta. Ty si vypadáš jak vajíčko, kámo. Vajíčko. Hele, co v dnešním díle se pokusíme, nebo určitě najdeme dýchací přístroj pod vodu, ať se dostaneme konečně přes tu jeskyni dál a baterku, přesně tak. Takže pojď to sklouznout, Tome, a musíme jít tam až za ten strom dozadu. Jo, máme nějaký jídlo aspoň? Ty vole, kámo, vyskoč předtím, než doletíš. Vyskoč předtím, než doletíš. Kámo, já nevím, kde jsme. Jakože já nevidím na krok. Já jo. Počkej, mohl bys si zesilit to, že? Aha, tady jas a noční jas. Grass distance very far. What the fuck, čemu to jo, potřebuji? To už je trošku lepší tady tohle. Jo, kámo, teďka vidím hodně líp. No a tady je kotva. Jest, tady je kotva. A tady je kámo veler... Ne, to je... Tady je žralok. Tady je hrnec. Mám hrnec. Fakt? Jo. Kámo, ten hrnec potřebuje na tu smůlu, těm stromům. Pustě. Nice. A laptop. Aha, my se tady můžeme uložit. Pojď safe. A můžeme se aj vyspat, ne? Nebo? To ještě dlouho ne, trvá. Mhm. Dlouho. Tak, hele, pojď sem. Tady máš ještě to součástku. Víc už neuneseš. Já taky ne. No a tady by někde měla být jeskyně, ve které získáme ten potápický set. Jo. Hele, dá se ještě upravit to. Ten upgraded spear. Poisoned weapon. Jinak ničím asi. To už je asi na max. No, musíme tak si... počkej, uděláme tady, tady je campfire, tak ho zapálíme. Tak, nebo uděláme campfire a zapálíme ho a já mám ještě tady toho racka. Jo? Nice. Jo. Jo, Bčkem jsi to dělal vlastně, že? Racouši. Basic fire. Tak tady je. Tak pojď zapálíme to. Tak. Ne! Co děláš? Já jsem omyl kliknul. Ej, ty jsi debílek, vole. Jo, tak, tak já, já mám, vole, já máš, to. Okay. Jo. Já jsem omyl kliknul. To nerozjebal, vole. Ach jo, to reálně rozjebe. Je tam toho racouša? Je tam, je tam. Mám zkažený maso, kámo, chceš? Zkažený? Zkažený, no. Nejde dát na oheň? Jakože nevím, jestli chceš jíst zkažený maso. No? Že když se... Jak jsi vzal? Nejde dát do ohně? Jde? Mňamí, mňamí. Jde dát do ohně. Jo? No, ale nevím, jestli ho chceš jíst. Třeba se... Ne. Třeba půjde. Třeba bude v pohodě. No, my to vždycky hrajeme tak, že vole, si to zahrajeme jednou týdně a pak nevíme, jako co tady děláš vždycky. No, racek! Zapoho, hajzla. Jak se hází ten spír? Fipni! Kde? O, pojď se, kámo! Ne! Jsi tady se mi dělá prdel. Fipni. Dráči. Ty vole. Hustý, hustý. Čekám, to nemá kámo žádnej ten, vole. Žádnej zaměřovač, jak tam, jak tam taky házet, že? Já jsem teda vyhealovaný. O, jedet! Stačí mi 3 hody a už, hody a už to umím, kámo. To je easy. Já jsem se trošku mysnul, ale jinak dobrý. A! Kámo! Kam se to hodí? Kámo, já jsem ztratil tu spíru. Zabij ho! Čum. Aha, tak ne. Jinak mám ještě jednu tyčku a... Tyčku? Co dělám, vole? Tyčinku. Tyčinku a 7 mám. Okej. Okay. Že bys náhodou potřeboval. Já mám vlastně ještě fléru, tak si to když tak můžu vzít. A dá se yes, s něčím yes. kombinovat. Ale s čím, to nevím. Tak, mám spíru. Teďka okay, tak kosti. Veď cestu. A tohle, nice. Počkej, mám to žeby? Znova? Yes? Dívej.
No, znova spíru. To upgrade na to? Jo. Tady by někde měla být ta jeskyně, Tome. Ha, počkej, stoj. No. Ne, kámo, ty jsi ho vyděsil, ty šuline. Kam, počkej. Já mu dám. Já mu já dám, kámo. Já jsem taky ztratil svoji spíru. Dobrdele! Musíme najít tu jeskyni, kámo. A já potřebuji tu spíru. Tady je něco. Ale to je klacek. Už se rozednívá, to uvidíme líp tu jeskyni. No, já jsem zrovna zapálil ty vole fléru. A mám ho, mám ho. Easy. Ježiš. Já jsem zabil veverku, kámo. Chudák. A tam je. Můžu upravit i color grade. To mi mami, mami, tady dívej. Aha. Pojď sem. Máme jeskyni, kámo, máme ji, konečně. To mohlo Víš? Napadnout, že to vedle kamenu. Tak jo, jdem tam? Jap. Počkej, hodíš sem tu fléru, prosím tě. Pod náma jsou zombíci, kámo. Můžu to vzít normálně to, jo? Tome. Já to nemůžu vzít, ale normálně. No, protože to musíš hodit ze zhora. Tak zkus to hodit ty. Nebo tak bych tam rovno hodil dynamit, vole. Tak hodíme tam dynamit rovnou? Hoď tam dynamit. Čiže já první jakože... Já si to asi trošku navrch radši, vole. Nejda, ha. Tak já nemůžu, kámo... Nemůžeš to do toho hodit? Nemůžu. On se odrazí. Na piču. Tak sletíme dolů a potom... A hodíme to rovnou, kámo, do nich. Oni jsou přímo pod náma, kámo. Já piču vidím. Taky. Bacha. Tome. Zabije! Au. Pojď po nich! Au, ty šmejde. Chcípni! To je další. On fejkuje smrt, on fejkuje smrt. Dobrý, už nefejkuje. Au. Chcípni, ty, au, ty hajzle. Okay. On mi zabije! Kámo, to je šulin, vole, co to bylo? Já tě oživím. On mi reálně dal tak 3 rány, vole, byl jsem dead. Jo, taky. Počkej, pálím. A jdem. A dost. Čipni! Ha! Hajzl. Vidíš? Sráč okay. Jeden. Dobrý, je mrtvej. Tady mám ještě jednu fléru. To taky takhle bouchnu. Nice. No ale všechny jsme hodili trošku dál, než jsme chtěli. To hodil peněz! To hodil jenom tak, vole, proč jsem hodil jenom tak? Kámo. Hele, tady je ten přeživší nějaký. No jako už není přeživší, ale ty kapitán! Co dělá tady, kámo? Jaký kapitán? A... O, látka, pojď sem. Tohle se nedá rozbít, OK. A... Kámo, další peníze! Ty krabice se dají rozbit. Tome. To je tady mega moc. Ty tady ty krabice se dají rozbit, všechny. Jo? Teď vidí. A další spray. Ještě, co to je? Hele, další částka té... A ty mimo hračky. Noha. Fakt? Kde? Jo, tam vzadu. Tady. Tady je. Látka, prachy! Hm? Piču vidím. Tady další bedna. Yes, látka. To nejvíc potřebujeme. Ha, mám hračku. No, kousek hračky, to zase nic bylo. Nevidím. Máš ještě fléru? Mám jich dost, myslím. Potřebuju hodit. Mám ještě dvě, aha. A vy chceš hodit. A semka. Ne! Můžeš si usít rovnou, vole, je tady u mě. Aha, dívej, tady je půlka těla. A tady tohle asi, jo. O! No tak nic. Jdem tam? Nějaký obrázek, kam? Jo, je tady nějaký obrázek. Stromy a díra. Kámo, já vím, kde to je. Ona je tady... Ona je tady někde, jakože... Mezi stromama, úplně velká, obrovská díra. Tam je hajzl. Co tam je? Zombie. Hoď tam fléru, hoď tam ještě fléru. Počkej, mám bloku. Já mám dynamit, kámo. Počkej. Já molí, kámo. Dívej. Tak to je sráč. Z tomu vyhnul. Počkej, mám molotov. Pojďte sem vyšmejdi. Pojďte sem na jedno místo a já vás zapálím, jo? Dej jim. Tak asi ne. Či zapálím to? Já se bráním, ale jako nevím, no jak dlouho přijdu. Kde jsi? Já vás tady ve tmě. Tady bráním celou dobu. Dobrý, hoří. Dík, ty mě zapálíš taky, ale jako, dík. Ne. Jo. Už ležím.
Kde? Kámo, kolik tady je? Tome. Já ležím, kámo, ty jsi mě zapálil, ty šuline. Tome. Já nevím, kde jsem. Tome, já jsem mrtvý. To fakt? My jsme umřeli. Hej, ty jsi degeš, vole, ty jsi zapálil reálně. Já jsem to dělal to zombíka. A ty zapálil mě, kámo, já jsem měl čtvrtku hápek, ani ne. Už běžím. Tak já mám své věci. A jdu zpátky. Fuj. No zkus počkat na mě. Já mám ty věci úplně u nich, kámo, ale zkusím naběhnout, zjít si a zdrhat. Kámo, mě se deupgradeovala ta sekira. Jsem se ztratil. Kámo, kde je ten vchod? Hej, ten vchod je tam někde dál, nebo blíž k naší bejsce? On je prostě u té smrti. Tam právě že nebyl, vole, já jsem byl úplně u toho a tam jsem to neviděl. Tak musíš jít trošku dál zpátky. Běžím. Tady ty nohy. Čau. To co je? Tady je ten obrázek, to jsou ty stromy a ta díra, to vím kde je. Nebo jakože nevím přesně kde to je v tomhle světě, ale jako vím jak to vypadá. Ty šuline. A sráči už se tady chystajou na nás. Já ho nezabiju ale tady tímhle, kámo. Potřebuji pomoc. Need backup. Počkej Tome. Couvni. Kámo, to co mi dal? To, já jsem mrtvej. Ty pičo. Jo, jsi prdel. Neumři. Budu se snažit, ale já tady pitvám, vole, půl hodiny. Možná mám energii nemám, kámo. Au, co to kurva? Jebe ti, kámo? Mě tě zabil. Jo, hej, ta spíra je taková na hovno pičovina. Kámo, ta spíra je ta nejhorší věc, co můžeš mít, vole. Ale jako legit. Tome. Nejhorší věc. Uni! Kámo. Uni! Uni, ty ne***, skurvenej. Ty už nejsiš, jsi Mexikán nějaký, vole. A pak je tady i cesta na druhou stranu. Kam já vidím plný hovno a potřebuji najít ten batok. Tady je hned u mě ten jeden šulík. Já vůbec nemám staminu. Mám věci. Jdu se taky. Mě úplně sere, jak prostě přijdeš o ty upgradey. Pojď. Dělej. Mám věci, ale. Kámo, v klidu, Snake, jsi v klidu. Já jsem tam proplížil, kámo, já jsem u jednoho, jsem byl úplně za prdelou, vole. A mám hodinky. Ale uděláme hromadu molotovů. Explosiv, takže tapeu ještě potřebuju, to je tady. Kde jsou? Tady jsou. Jo, tapeu mám. Zhořte. Co? Bus a součástku. Hoří. Musím podívat ty součástky, jo, tady jsou. Já jich mám 5, aha. Co ještě potřebuju? Hehe, mám bombu, kámo. Jo? Tak je tam hoď. Yes. Aha. Člověk to pípá, vole. Ty vole, tak pojď. To nevybuchne, bacha, to vybuchne. Pojď to, pojď to. Piču vybuchne, vole. Teď už jo. Oho. Ukáž, buchlo to? Mělo by. Jakože jo, ale jako... Buchlo to, ale nic to neudělalo, vole, pomalu. Pozor, hodím molotov, pozor. Au. Pojď nahoru. Ty piče, nemám hápka, kámo, ale vůbec. Se vezmu hairspray, kámo, já asi zapálím ty šuliny. Hej, kámo, to je dobrý nápad, že? Ty mě dá! Co? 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 Hajzlové. Kámo, dej jim. Dráčům. Jsou dead? Nice, hej, ten spray je hodně dobrý. Je. Yeah. Co tady ještě někde? Se s tím sprayem, vole, chodíme. Pojď tam rozbit bedny. Další. Ty vole. Ty píčo, teď jsem tě zachránil, kámo, reálně. Upal ho! Upal ho, že... Co? Co? Dobrý, nice. Spálený. Už nemám žádný spray. A tohle by to chtělo otevřít. Nice, kámo, ty vole, ty látky. To je mega dobrý, kámo, tady ten spír na to otvírání, ale... Hodně dobrý. Kolik máš látek? 78. Já 133! Co? Kámo! Či tady nějaká... Ne, tady papírek nějaký. Ne, to je balíček. Hej, to vede ještě víc dolů vede, kámo. A tady je voda. Tady necháváme ještě loot. Či a tady taky něco. Flera. Baterka! Mám baterku! Nice. Ještě prosím. Že myslím, že nalezeno nové oblečení. Kámo. Dívej.
Hej, tolik světla jsem ještě neviděl ve forestu. No neviděl, právě. To je nějaká helma, kámo. Čum, kámo. Vidíš to? To je, kámo, kdyby to šlo nasadit tu svící no. Helmu. To je za hovno tady. Čekaj, a máš to místo toho LK? Nemáš? Ne. To si myslíš, že to ruky. Nějak? To nevím. Kombine, to se dá ještě s něčím kombinovat. Aha, s jo. S lukem. Už je s lukem, kámo. Hovno. S motorovkou aj. Ještě pásku potřebuju. Ho! Ha! Mám, kámo, mám s lukem reálně, vole, to. Hustý. Baterku. Já se nechám čistě takhle. Hey, jak se dělá ještě ty šípy? To se dělá pomocí... Kámo. A musíme najít i baterky. Potřebuje baterky. Pomocí kostí, nebo ne? Pomocí čeho se dělají šípy, kámo? Jo, potřebuju to, já potřebuju feather. Nebo se dají aj dělat ty jo, bone armor. To mé? Jardo? No? Čum na mě? Oh shit, hustě vybavenej. Ty víčo. Ale já bych šel teďka tady dolů. Mám jenom 5 šípů. Hej, nemáš nějaký ještě ty fedry? Ty... No, ještě byste mne? Nemám. Jako peří nemáš? Žádný? Ne. Kámo? Docela propast, jako. Neříkám nic. Oh shit. Kam jsem ale spadl? Jdem teda dolů, jo? Kámo, to je pěkně na hovno, ale na tom luku ta baterka. On to míří nějak do strany, kámo. Všichni, kde jsem? Aha. Aha, my tady máme... Uj, kámo, bacha, stoj. Je další sešup. Oh shit. No to je hodně, jako, dole už. To je. No a další lebky. Těch lebek je tady nějak hodně. Bych chtěl normální kosti, ale... Kříž, mám nějaký kříž, kámo. K čemu je? Aha, dívej se tohle. Oh, potápická výbava. Nice. Yes. Konečně, kámo. Very good. Tak jo, jdeme dál. Počkej, nasadíme si to. Obléct. Oh shit. Jo. Tak jdeme, ne?